Slim fit, úzký střih, tenká gramáž, větší výstřih kolem límečku, tenký límeček a hlavně dobře prodyšnej materiál. To je Quicksilver Merle. Merle je tričko, které vám bude vyhovovat. A navíc, s ručně dělaným designem. A to se cení. Já furt nechápu, na co čekáte, protože tyhle trička jsou fakt skvělý. A hlavně, tahle barva opravdu frčí. Tomu VR jsem to studoval. No matter where they come from, everybody bends a knee. We have just made something weird.